Tondo, vím, že se to těžko hodnotí. Dvě prohry doma, potom jste si to vzali zpátky, dvakrát jste vyhráli venku a pak prohráte doma, už máte opravdu nůž na krku. Musí to být hodně těžký asi na hlavu. Tak, je to těžký, no. Dneska jsme chtěli vyhrát. Nevím, musíme to nějak probrat na videu, protože těžko se mi to hodnotí. Jsme naštvaný, zklamaný. Chtěli jsme určitě vyhrát i do vedení, ale to se bohužel nestalo, takže musíme se připravit na další zápas a musíme vyhrát, jinak je konec sezóny. No. To zklamání je asi velký, chápu, že playoff je jiná soutěž, ale přesto domácí prostředí bylo celou sezonu výhodou. Prohráli jsme tady v základní části jenom jednou v playoff nikdy a teď jsme vlastně třikrát po sobě prohráli s Jihlavou. V čem to je, že ta Jihlava tady dokáže to urvat? Nevím, nechápu to, nevím. My dokážeme dávat vůbec góly, že? Jeden gól doma, to se těžko vyhraje, nevím, v čem to je, co děláme špatně, musíme se na to nějak zaměřit. No teď se hlavně musíme připravit na další zápas v úterý, no, ten musíme vyhrát. Je to, nevím, prohrát doma třikrát v play-off ve finále, to je hodně špatně, ale já nevím, fakt je to těžké. Navíc ta prohra je prostě po každý okolo 50 střel, dneska to zase šplhalo k 50, ale na rozdíl od toho velkého mě přijde, že se tady prostě nedostanete blíž k té brance do těch dorážek. Je to třeba ono, že toho prostoru není tolika, i hlava to dobře zahustí? Přesně, no, já jsou jako v pěti stažený a my nemáme vůbec ty odražený puky, no, oni to sbírají a jedou do přečíslení. Musíme se na to příště víc připravit a vyhrát. My jsme tady v posledních dvou zápasech v podstatě nedali normálního góla. Ty poslední dva, ať to byl ten Jelenův nebo Adyho, byli de facto Žukovovi vlastňáky. Vůbec, jako kdyby tam nebyl prostor pro nějakou kombinaci, nebo to, všechno to bylo hrozně čitelné, nechtěl by to změnit nějaký ty herní vzorce trochu? No, určitě to musíme změnit, že jo, když nedáváme góly, takže určitě se musí změnit. Musíme se na to podívat a asi více tlačit do brány, v tom předbrankovém prostoru být agresivnější, důraznější, takže chytá dobře ten golman. Musíme se na to připravit a určitě musíme budovat v Jihlavě. Jeden den na vyčištění hlavy a potom ten úterní zápas v Jihlavě. Je pro vás důležitý, že víte, že tam vyhrát umíte? Vyhráli jste tam dvakrát. Jo, tak když dneska to bylo špatně, tak to musíme prostě hodit na zahlavu a nesmíme se tím svazovat, že jo, další zápas, ten musíme vyhrát. Bude to super, když jsme vyhráli a ještě to měli šanci vlastně rozhodnout tady doma. A když se to vrátí sem domů, tak přece jenom nebudete to mít trochu v té hlavě, že jste to tady třikrát nezvládli? Tak, třikrát se to nezvládlo, tak po čtvrtý třeba vyhrám, no.